Vážení přátelé historie a převážně historie horolezení, ale nejen historie, i současnosti, máme tu další díl našeho videopodcastu, respektive natáčeného rozhovoru na horolezecké témata. Naše pozvání přijala Dina Štěrbová, fenomenální horolezkyně, v podstatě průkopnice ženského expedičního lezení v Československu, takže už zkušená rétorka a také autorka mnoha knih a v neposlední řadě také známá pro svoji humanitární činnost od roku 2005-2006 v Pákistánu. Zakladatelka české nemocnice v Pákistánu v Gilgit-Baltistánu v oblasti. Takže Dino, ahoj. Ahoj. Já moc děkuju, že jsi přijala, moc si toho vážím. Na tenhle rozhovor jsem se obzvlášť těšil. A tak Dino, tak obvykle chronologicky tvý první krůčky na skalách, když to vemeš, ty se narodila na Slovensku. Ano, v Bratislavě. A co tě přivedlo? Co tě přivedlo do hor? Rodina nebo tak přátelé? Moje rodina byla absolutně nesportovní, ale já jsem byla taková dobrodružná povaha, žádná hodná holčička a prostě Tatry, protože jinam jsme nemohli, mě okouzlili ve 14 letech, když jsem tam jela s kamarádkou na výlet o prázdninách. No a protože děti nemají žádné předsudky, tak jsme tam bez povolení vylezli na gerlách, což jako v těch botech a těch krátkých kalhotech, co jsme měli a neznalost terénu a tak dál, tak si myslím, že mě pán Bůh ochraňoval. No a to bylo jako natolik, že jo, určující, nebo že jo, v tom dětství je člověk vnímavý a prostě to je jako hrom, jako blesk z nebe. No, mm-hmm. Takže ty hory takhle. A když si vezmeme tu okouzlili, no. Perfektně. Koho ne, že jo? Koho ty hory neokouzlili? No. V tomhle v naší sociální bublině, který se teď pohybujeme. Ale mě by ještě zajímalo trošku zase do toho sociálna. Jsme v polovině 50. let. To ještě Tatry nebyly ani tak zalidněný, že jo? Kdyby to pak jako pak tam působila dost, zvlášť v 60. letech, tam lezli hodně, tam máš víc než 300 výstupů, no. Jestli teda nelžou historické údaje. Ne, nelžou. Tak, nikam jinam jsme nemohli. Jak se to tam proměnilo horolezecky i návštěvnicky, protože tam pak jezdil taky každý druhý, že jo, tak za ROH a takhle? Já jsem to tak nevnímala, no, ale fakt je, že tam moc lidí tenkrát nebylo. Že žádné zástupy a žádné, nepamatuju si nějaké výstupy na rysy a takové masové akce, ani žádné ty běhy. A vlastně ani, já jsem tam strávila několik prázdnin jako vysokoškolačka. A vlastně to byla ta doba, když se vůbec nedalo cestovat. No a tenkrát nás nikdo nehonil, my jsme třeba měsíc vegetovali na Žabých plesech pod takovým obrovským kamenem, takový bivak tam byl pro 5-6 lidí a odsaď jsme vyráželi a i jinde ve zlomiskách byl bivak, u Teriny byl bivak, takže jsem zvykla, takhle peníze jsem neměla, takže jsme přespávali pod těmi šutry a akorát jsme si nanosili jídlo a bylo to krásné. No. A v tu dobu se pohybovala převážně jako s chlapama tam, nebo už tam taky holky toho byly součástí, protože jak to horolezení, aspoň jako mladší lidi jako mají představu, že to vždycky byla taková maskulinní záležitost, zvlášť v tuhle dobu, ale jako kdyby to nějak, jestli se to nějak procentuálně nějak vyjádřit genderově, řekněme dneska současnou. Slovo gender tenkrát se nepoužívalo a bylo to považováno za mužský sport a holky tam neměly co dělat. Maximálně se tolerovalo, že jo, když prostě nějaký horolez měl svoji holku, tak tu za sebou tahal. To bylo většina těch případů. No ale vyskytly se i takové černé ovce. A já jsem od začátku nějak tak chápala, jsem takový dost tvrdohlavý člověk a jako nemám ráda, když mě někdo manipuluje. A mám to prostě v povaze, tak jsem samozřejmě věděla, že člověk se má na tom výstupu podílet. Nešlo o nic jiného, než abych na to měla rovnocenný podíl, což s těma chlapama moc nešlo.
takže jsem vlastně začala lézt s holkama, no. Takže ty ženy tam byly jako, od začátku, když vzpomenu, ještě vlastně půl generace před tebou, Vlasta Štáflová, Bláža Karasová, já nevím, Olga Lásková, později Zibrínová, s těma se tam asi potkávala, ne? No, takže ty první dvě, to byla jako pro mě starší generace, tak. To byly ty prvorepublikové leskyně, že? No, nebo spíš váleční, řekněme. Nebo váleční, nebo jasně, no a ročníky, o generaci váleční, starší. Že Bláža Karasová, že? To byly 20 a něco narozených, tak, že? A Zibrinová, to už byla nová generace, to byla velmi sportovní leskyně. Jo. Ona potom, že jo, zažila takovou tu tragédii, kdy jí před očima zahynula spolu leskyně, když se stupovali z Černého štítu. To už jsem lezla, nevím přesně, který to byl rok. A ona potom vlastně, že jo, taková tragédie člověkem otřese, takže myslím, že trochu zvolnila. Ona měla nakročeno velice dobře. Já nerad bych nějak to z tebe lámal tohle, ale mě to ne, to byl můj vzor totiž, jo? Olga Zibrinová a Eva Posejpalka. No. Eva Posejpalová, vlastně, no tak to je vlastně ještě o nějaký 3-4 roky starší než ty. No, a ta taky tak. Tenkrát byla, jak Péťa Prachtlů vždycky říkal, no Posejpalka, to byla hvězda to, tenkrát. To byla opravdu hvězda a ona vlastně potom ztratila manžela, že tak taky to ji ovlivnilo, v tom Peru zahynula. Ale jako ještě ty 50. 60. léta, teda těch holek tam bylo, jestli řekněme 10%, 20% nebo? No, bylo jich minimálně. No, minimálně. A já jsem vystřídala několik kamarádek, a tak jsme, že jo, i na vlastní hlouposti jsme se učili, že metodou pokus omyl. Jako každý. Jako každý, takže. Ale jako pro ty Tatry, ty Tatry byly pro mě velikou školou a taky jsem tam velice ráda jezdila. Oni jsou to krásné hory. Určitě, a ale si myslím, že v zimních podmínkách jsou taky velice dobré, dobrou přípravou i na to expediční lezení. Tak tenkrát se to tak bralo, že už všechno. No, bralo se to tak, no, protože se nedalo do Alp nebo někam jinam, tak samozřejmě. No, nicméně ty Alpy už v těch 60. letech už taky navštěvovala, ne? No, to my jsme furt nemohli. To ještě v 60. letech až 70. Ne, až já jsem byla jenom párkrát, nějak Julka, někde v Dolomitech a ale vlastně ty Alpy mě minuli, jo, protože jsme tam moc nemohli. No nicméně v roce na začátku 60. let se ti podařilo dostat na Kavkaz. A to bylo se samýma chlapama, nebo tam taky to byly? To bylo to už jsem chodila s mým manželem. Ještě. Jenom pro ty, kdyby náhodou někdo, takže Otakar, tvůj manžel Otakar Štěrba, významný vodák, horolezec, spisovatel, pedagog, ekolog. A tak dále, jako velká persona. Už bohužel 5 roku není mezi námi, ale tam s Otakarem se spotkala teda v Tatrách, někdy v koncem 50. let. No, jsem byla, myslím, v prvním ročníku a on tam byl jako začátečník, horolezec. No. A pak jsme teda spolu jeli na ten Kavkaz. To bylo na Dombaj, to je západní Kavkaz, že jsme tam lezli na nějaký ten tamnější Matterhorn, Belalakája se to jmenovalo, strašně rozchrastaný, ještě nějaké, už nepamatuju si ty jména, a potom tam bylo šílené zemětřesení, no a zakázali tam lézt, protože tam všechno popadalo, bylo to nebezpečné, a jako náhradu nás odvezli pod Elbrus, a tam nám dovolili se pokusit o Elbrus a měli jsme na to 2 dny. Takže to byla ukázka, jak se nedělá aklimatizace, ale zřejmě jsem na to měla docela dobrý organismus, protože jsem vylezla po svých a taky slezla na rozdíl od mnoha jiných po svých. No jo, tak ono do těch 6000 ještě přece jenom se to, teda to tělo to nějak zkousne, že jo? Když no zkousne, ale za 2 dny to. No, nebylo ti dobře potom, jo? Nebo no dobře, nebylo nikomu, ale si myslím, že jsem byla jeden z těch, kdo to snášeli relativně jako velmi dobře. A tenkrát tam jako taky nebylo úplně jednoduchý se tam dostat, ne? To byly takový to tam teprve Rusáci začali pouštět koncem 50. let. No, jo, lidi, takže tak to bylo všecko organizované přes ČSTV soukromně, ani náhodou, jasný. Že všichni pod kontrolou a pěkně pohromadě a ti Rusi tam dirigovali celý ten svůj systém, počínají od toho, že ráno byla rozcvička. Jasně. A
Četli se i zvěsti, ne, nějaká pravda. No to ne, ale... ne, to ještě ne. To bylo ne, později pak na Pamíru bylo... při těch táborech přátelství, ne? Takhle to chodilo, nebo co? Tak to si zrovna nepamatuju, ale no, měli to pod kontrolou. No. Takže ty 60. léta příliš zahraničí nepřála, ale koncem, myslím, 69. se dostala na Ararat. Je to tak? No, to už byla taková volnější doba. Aha. A vím, že jsme prostě udělali takový rodinný výlet a jeli jsme malým Fiatem, ze kterého jsme vyhodili jedno zadní sedadlo a tam seděl kamarád. A objeli jsme Turecko a v rámci toho jsme tam vylezli. Jo, takže to byl spíš takový jako poznávací turistická záležitost. No, tak nás vždycky bavilo i cestování. Tak vy jste to měli hodně spojený i s tou vodačinou, že jo? Protože... No, Otakar jezdil víc radši na vodu, tak se to tak jako kombinovalo dohromady a museli jsme si víc vstříc jeden druhému, že jo? Kde jsi sem v nějakém rozhovoru starším, už možná tak 20 let zpátky, to mělo takový moto, že jste si v manželství konkurovali tak lehce, nebo co si tam... No, takzvané, to je, existuje takový termín, ale to neznamená, že jsme spolu bojovali, ale... Že ono je to takový, jako v těch smíšených dvojicích, to bývá problém, že ve většině těch horolezeckých rodinách jako tu vůči roli tam má ten muž, jo, a ten třeba jezdí na expedice a ta manželka sedí doma, jo, a vlastně myslím, že nebudu nikomu křivit, když řeknu, že jako nemají moc rádi, když aj ta žena jako má ambici v tomhle směru. Jo? Většina mužů nemá tady to. No, možná dneska už je to trošku takový rozvolněnější. To samozřejmě zmínilo, ale bylo to takhle. No ale Otakar nebyl ten případ, protože že jo, on to byl jako člověk velkého nadhledu a pochopení pro druhé a byl natolik schopný, že se neobávala o tom, že by jeho vůči role nějak ztratila, tady, když vyhoví taky své bídně ženě. takže hnedka... To byl ten případ, že on mě jako podporoval vlastně. No, nedělalo mu to radost, jo, protože on horolezectví moc v podstatě filozoficky neuznával, tvrdil, že je to blbý sport, protože se tam zabíjí lidi, i když ta voda není o moc lepší, teda na druhé straně. Ale jako chápal, že ten druhý člověk se chce realizovat taky, že? Takže to bylo na něm velké. Takže jste se dohodli hnedka rok potom bylo Turecku. Vlastně je to nejvzácnější v mém životě. Že on, my jsme si dovedli prostě jeden druhého podporovat, nepokazit druhému nějakou šanci. A jako díky tomu jsem se vlastně někam dostala. Já znám plno jiných holek, které na to měli a byli výborní a prostě ti manželé jim to zatrhli. Mm-hmm. Když to byly nějaký symbióze vzájemný. Jsme byli ve velmi dobré symbióze. A v roce 1970 jste se rozjeli na expedici Harámoš. To bylo úžasné. Což tenkrát byl takový kvas, že jo? Začalo to asi v 69., když liberečáci jeli na Anapurnu, že už to všechno neřídili jenom svat, ale už i ty oddíly si mohli, měli to povolení někam vyjet. Že jo? Takže no to bylo v souvislosti se 68. rokem, že ono se ta atmosféra jakoby uvolnila. A vlastně předtím ty státní výpravy byly v Hindukuši, že tam byla učiněna řada velkých výstupů ve Vachánu. No a potom to byl ten slavný Tiričmír. Že? Ale vlastně první himalajská výprava byla skutečně ta Annapurna. A my jsme byli hned rok poté vlastně první výprava do Karakorumu. Tak, taky tam předtím Češi nebyli. A to byl olomoucký oddíl. No, to byl olomoucký oddíl a univerzita. A to se vlastně začalo organizovat za pražského jara. Že? A vyjelo to teda až na počátku, ještě těsně předtím, než spadla klec, vlastně začala normalizace. Mm-hmm. Ono, když Rusi přijeli v tom 68., tak oni ještě hnedka nemohli utáhnout všechny ty šrouby. Že to dojíždělo. To dojíždělo a my jsme měli tu kliku, že jsme ještě teda vyjeli. To trvalo dva roky, než jsme to zorganizovali. To je podle mě to připomíná příběhy ty expedice nešťastný Peru 70, původně no Aljaška, jim to změnili a jeli tamhle, vám to nezměnili, jeli jste dobře. Tak jestli teda k té symbioze nejen s manželem a s dalšíma členama na Harámoši v 70. Tam teda se vám nepoved úplně ten vrchol,
skoro 7000, ale byli jste na tom menším. No to byl na tom menším, jsme byli ten druhý má 7400, jo, ten hlavní. Teda pardon, to má vlastně přes 7000. Ale Renault, omlouvám se. My jsme tam vylezli ten, to se správně jmenuje Money Peak. Mm-hmm. A potom je tam ještě Hramoš 2, ale já jsem si to potom až mnohem později zjistila, že Hramoš 2 není Money Peak. Jo? Mm-hmm. Tady tam nebyly mapy a tak dál, dneska to vím. No a je to, si myslím, docela důstojný kopec. Já jsem vlastně před několika lety ho uviděla z druhé strany, jo? Protože vlastně tu nemocnici máme na druhé straně. To je jakoby za rohem. No jasně, to je taky Gilgit Baltistán tam všecko, nahoře. No, ale ty dvě doliny jsou propojeny sedlem. Jo? Mm-hmm. My jsme, že jo, tam šli jsme od Indu a vlastně teďka máme nemocnici jakoby za rohem na druhé straně. Mm-hmm. Takže jsem se tam byla podívat a je to krásný kopec. A vlastně až mnohem později jsem si uvědomila, že pravděpodobně po éře jako těch Britek, které tam chodili se svými muži. Ta druhá slavná horolezkyně byla Dürrenfurtová manželka, která v 630. vylezla 7400 metrů vysoký Sia Kangri v Karakorumu a dostala za to olympijskou medaili. Mm. Že v té době to byl výstup srovnatelný s tím, co lezli muži. Mm. Jo, a od té doby tam došlo k strašným politickým převratům. Rozdělila se Indie, že vznikl Pakistán. A mnoho let tam nikdo nemohl jezdit. A vlastně já jsem pravděpodobně byla první žena, která tam potom něco vůbec vylezla. Jo? No. Takže teď si toho kopce mnohem víc vážím. Jo, toho Money Peaku. Tak jo, takže se to vlastně dá se říct, že expedice byla úspěšná. Ačkoliv. Tak pro mě byla velmi úspěšná, protože v té době, že jo, se nějak tvrdilo, že ženy mají nějaký špatný organismus a nedokážou se tolik aklimatizovat a nemají tolik hemoglobinu a menší počet červených krvinek a já nevím, co všechno samé pověří. No a vlastně, že jo, já jsem tam šla s tím, že asi nemám žádné šance, i když z toho Elbrusu jsem věděla, že asi na tom nejsem tak úplně špatně, a i z toho Araratu. A tam se mi to potvrdilo, že no, neměla jsem vůbec žádné větší potíže než to mužské složení. Tam žádný kyslík jste sebou netáhli? No tak samozřejmě, že ne. A ani jsme na to neměli, ani jsme na to nebyli vybaveni, ani že ty možnosti byly ubohé ve srovnání s těmi dnešními. No a tam se mi jako potvrdilo, že jako bych mohla někam vylézt. Víš. No tam vlastně to ve mně vzniklo. Tady nějaká ta taková naděje nebo samozřejmě se nepřemýšlela o žádné 8000. Tak to ještě to přišlo o 10 let později, ale mezi tím vlastně zase z politických důvodů to moc nešlo, ty 70. leta, protože jestli teda zase mě jako neklame paměť, nešlo. Tak byl až 76. Lenin, protože vlastně nikde nebyla celý ty 70. roky. No to bylo vlastně, to byly dozvuky, že, té normalizace, nebo vlastně ta stále probíhala a se projevovalo tím, že se opravdu velice utužil ten režim. No a my jsme nepatřili k těm podporovaným, ani jsme, že jo, nebyli ve straně, ani jsme, prostě byli jsme zařazeni do takové kategorie lidí na univerzitě, kteří směli jako pracovat, že někdo pracovat. Jsi byla tou dobou pedagožka, matematička na univerzitě Palackého v Olomouci. Ano. No, to se jmenovalo vlastně Palackého možná tenkrát. Jo, jmenovalo se to za komunistů. No, vlastně, na Přírodovědecké fakultě. Uh-huh. Tak mě to jako hodně bavilo, takže to byla, že všichni jsme hledali nějakou takovou vnitřní emigraci. A pro mě to taky byla ta matematika, no a pak to bylo lezení. Tatry, takže se jezdilo zase Tatr. No, Tatr, no. A v 76. na toho Lenina, tam to byla hodně lezená hora, že jo, to. Ale no, vy jste tam šli nějakou docela těžší. No, tak oni jsou na jenom 3 7000, no, tak jakýsi variant. A byli jsme skoro pod vrcholem, když tam zase přišlo zemětřesení. A naštěstí jsme byli dost vysoko, že všechny ty seraky padaly pod nama, no. Bylo to dost uděsný. A právě Jarka Talová tam onemocněla horskou nemocí. Jo, to tam byla s Brňákama, s touhle partou. No, tak to byla taková, to bylo všeochuť, ale to bylo nominované vlastně svazem horoleckým. No a my jsme tam byli uvězněni pod hřebenem asi 50 metrů a prostě ona dostala akutní formu horské nemocí,
takový ten mozkový edem, jo, což bylo jako velmi vážný, ale podařilo se potom nakonec. Dobře to dopadlo. Dobře to dopadlo. No. No a o rok pozdějc se ti poved vlastně už hodně, hodně důležitý zářez, řekněme, že si myslím, že si i ty bafuňáře a i ty chlapíky, který jako ty tvrdý, řekněme, mačisticky přistupující horlostce přesvědčila o tom, že i žena teda může vylézt poměrně vysoký kopec a dokonce i sama, protože přišla nejvyšší hora Afghánistánu Nošak, který má bezmála 7,5 a tam vylezla solo za takových zajímavých okolností, jestli bys mohla tenhle příběh ve stručnosti odvyprávět. No, ono to má takové konotace, že mezi tím vlastně, že jo, osmitisícovky byly mužema vylezeny v 50. 60. letech. A taková první závažná ženská výprava, která zhodou okolností byla na alpský maleskyně, Claude Koganová a další, plánovaná na Cho Oyu, tak skončila v 59. tragicky tím, že smetla lavina, zahynuli tam dvě plus nějací šerpové. A vlastně to podrazilo to rozvíjející se ženské horolezectví. To jako dalo zapravdu všem, kteří říkali, že tam ženské zkrátka řečeno nemají co dělat. A bylo to zajímavé, že to vytvořilo takovou nejenom u nás, ale v celosvětově vlastně psychickou bariéru, že mnoho let se ty ženy vlastně ani nepokusily o nějakou výpravu na osmitisícovku a teprve to prolomily Japonky v 74. roce. Jo? To trvalo dost dlouho. A ty potom vylezli, že jo, Manaslu jako první ženskou osmitisícovku. No a já jsem v té době už lezla, věděla jsem o té Koganové, schovávala jsem si ten jako obrázek z L'Humanité, když umřela. Jo, a teď jsem to sledovala a teď jsem viděla, jak Japonky vylezly. Potom hned, že jo, to je vždycky, jak se odvalí balvan, tak už to jde rychleji. Tak to jde jako domino. To je taková nějaká zákonitost. Takže v dalším roce Polky vylezly Gašer Brumy, jo, v zápětí Američanky Annapurnu a teda v 75. taky Everest, Japonky, že? Takže prostě se to rozjelo, no a já jsem jenom koukala, jo. A šíleně mě vadilo, že já se nemůžu nikam dostat a v tom 77. jsem si říkala, tak už dost a pokud teda už něco neudělám, tak je to ztracený. No a vymysleli jsme s kamarádkou takový dost divoký plán, že pojedeme vlakem přes Sovětský svaz do Afghánistánu. To všechno šlo tenkrát, to bylo 2 roky před invazí. A tak byl to strašně divoký, samozřejmě počin. A 6 dní ve vlaku, pak přes řeku Amudariu nějakým takovým parníčkem. No, to je tam Termes, ne? Takovou, jako Poláci nám poradili, protože to byla polská pašerácká stezka. Jasně, ona tam je doteď. Současný Uzbekistán, že jo, tam přes Amudaru do Mazáre Šarifu a tohle. Tak do Mazáre Šarifu a tam, teďka je tam most, že? Udělali pro ty tanky, ale tam jezdil 3x týdně takový parníček. No, já jsem to o těch Poláků nějak věděla a no prostě to bylo na blind, vyjde, nevyjde, že? A měli jsme 2 měsíce prázdnin, 2 devizové vybojované přísliby, což bylo asi $500 dohromady, to je strašně málo, že? No a skutečně to fungovalo. A tam jsme se potkali s Zavadovou výpravou. Jo. Poláci to dělali, oni byli vždycky šikovní a 2 kroky dopředu. A dělali takové výpravy, že třeba to vlastně bylo 7 výprav, které se spojily, jakoby jedna, měli jedno povolení a v tom Vachanu se rozprchli do 7 dolin. Jo. No, tam se tenkrát to se takhle dělalo. Druhý půl, nebo 74 až 77, to tam velice frčelo. To frčelo, jo. A bylo by to ještě pokračovalo, jenomže to potom zatrhli Rusy. No a my jsme tam ty Zavadovce jako potkali, no pak v zápětí moji kamarádku postřelili na cestě do Bamiánu. No a ona byla v nemocnici, no a já jsem, že jo, no prostě jsem, jako lidi to kvalifikovali, jakože patřím na psychinu. No ale já jsem si řekla, že když už tam jsem, tak jako to musím jako dotáhnout. No a tak jsem jela do toho Vachanu navzdory nepřízní ambasády, protože tam s tím, že oni byli takoví prostě alibisti, nechtěli s tím nic společného.
Takže v podstatě by mě málem byli nechali zatknout, jo? Kdybych nesplnila nějakou oznamovací povinnost, nebo co jsem to měla telefonovat a mělo přijít nějaké povolení z Prahy. Jo, samozřejmě žádné povolení jsem neměla a v podstatě takové první povolení, které na té ambasadě chtěli potvrzení, že Horolezecký svaz podporuje, tak mě poslal Otakar ze Štětinou. Jako bych poslali povolení, podepsali si jako Horolezecký svaz a Horolezecký svaz o tom neměl ani tušení. No. Takže Jaromír Štětina tímhle... už tenkrát byl docela, že jo? No, tak oni jeli tenkrát na gangu, že? A to bylo ve stejném roce, v tom 77. roce. No tak prostě jsem byla umanutá a navzdory tomu, že jsem se teda hrozně bála, jo, protože ta kovbojka, při které byla ta moje kamarádka postřelená, tak to jako budilo hrůzu. A to ještě nebyl Taliban, to byli normálně zbojníci, jo, nějaký loupežníci, no, naši barpasu. No. Tak já to nebudu zdržovat, tak se mi tam podařilo nějak se jako dostat. A jsem si najala 3 nosiče a došla jsem vlastně pod ten nošák do base campu a tam mě všichni zírali, tam bylo asi 5 výprav, no a tam se mi podařilo za těch 11 dní na ten nošák vylézt. Tou klasickou cestou. Tou klasickou cestou, samozřejmě. Severovýchodní. Ano, to už ani nevím, tam severovýchodní to může být. No. Takže, ale pro mě to bylo potvrzení, že se mám pokoušet o nějaký vyšší kodec. A zase další ještě odrazový můstek, řekněme. Protože oni to všechny, ty horolezkyně, takhle dělali. I Polky měli tento stejný recept, že vlastně nejdřív to zkusili na tom Pamíru nebo v tom Afganistánu, no a potom už udělali tu výpravu na ty Gašelgu, tam 75. Dobový takový scénář pro všechny z východního bloku. Ano, přesně tak, protože jiná možnost nebyla. A zároveň dlužno dodat teda, že udělala pochopitelně ženský vejškový rekord, který jsi potom sama si překonala, že jo, je to tak? No, je to tak, ano. Oni ještě potom holky vylezli, myslím, na pík komunismu, který má stejnou výšku. No, v podstatě jo. To se uvádí prostě, já nevím, o 2 metry rozdíl, nebo asi co. Tak, no. A v některých těch je to zase naopak. No, podle toho, kolik je tam sněhu. Ale to je podle mě úplně jako nejpodstatný. Jasný. No, pro mě bylo úžasné to, že se mi tam podařilo vlastně jako samotné, že jo. Navzdory situaci všem možným situacím. A ty situace byly hrozné. To lezení nebylo hrozné. No. To bylo v podstatě jednoduché. No. Tak a to úplně se nabízí otázka, co na to normalizační bafuňáři na ČSTV, na tu tvoji anabázi. No, těm se to vůbec nelíbilo, protože vlastně tam přišla jakási nota na ministerstvo zahraničí, v zápětí běhal Himmel, což byl něco jako ministr tělovýchovy po chodbě a křičel, kdo je to ta Škerdová, co to je, jo. A výsledek byl, že mě málem teda vyhodili z Horolezeckého svazu, no. Ale nakonec nevyhodili, jo. Ustála z toho a rok potom zbyla na Korženěvský. No a pak zase to byla ta Alpiniáda. Což je relativně nedaleko, že jo, to je ten střední Pamír. To je tam vidět, jo, z toho nošaku je vidět všechny ty 3-7. Tam je vidět Korža. To je blízko, to je vlastně... Somony, současný dřívější komunista, jo. Ano, a Lenin. A Lenin, no. Tam je vidět i Pabieda, ne? No, tam už ne, to je dál, to už je daleko, to není vidět. Takže tam to byl takový standardní, to bylo taky normálou na tu Koržu, nebo tam byl... Normálou, to byla nějaká cetlinová cesta, nebo co. To se docela v tu dobu se to hodně lezlo, tam byly ty velký tábory, hodně, jak jsme tam byly o tom mluvili na začátku, mezinárodní. Takové tábory, Sověti se tam prezentovali. A rozcvička ráno. Ráno rozcvička, takové nějaké prostě přátelství a tak. Klasika dubová. No. Ale dalo se tam teda dostat, no, za rozumné peníze. A nicméně teďka takový, ne ještě zlatý hřeb, ale už hodně velká akce. První československá, čistě ženská výprava na Manáslu 1980. No, to totiž byl taky dobový kolorit, že vlastně protože ty muži v těch výpravách ty ženy nechtěli, tak vlastně na začátku bylo několik čistě ženských expedic. Jak už o tom hovořila. Japonky, Polky a tak dál, takže ale tohle byla první průkopnická. Taky mě nenapadlo jako nic jiného, než to udělat. To bylo z tvojí hlavy, to byl vlastně tvoje akce. To byla s podporou mého muže,
takže bez toho by to nešlo. A 2 roky jsme to tady probojovávali a organizovali. Říkali jsme tomu výprava proti všem, takže všichni nás chtěli umlátit čepicema a nedovolit nám to. No, ale nakonec jsme teda vyjeli. Kolik vás bylo? Bylo nás, nebyla to vlastně čistě ženská výprava, bylo nás 8 nebo kolik a byli s náma i 3 kluci, kteří měli fungovat jako šerpové, jo, protože jsme neměli zase peníze na ty šerpy a tak. No a tak to bylo vymyšleno. No to moc takové věci nefungují, jak jsem zjistila vůbec, ty čistě ženské výpravy, to je v zásadě nesmysl. A taky se to už nedělá, jo, protože ono tam je to tak, včetně, že jo, mám na mysli Vandu Rutkevič, která taky tímhle směrem to tlačila. A vlastně většinou ta vedoucí je iniciátorem, ale zároveň ona tam chce vylézt. A ty dvě věci se bijou dohromady. Jo, takže tam vždycky dojde takovému jako střetu zájmu. No a u mě to nedošlo k nějakým takovým drastickým nějakým hádkám nebo co, protože já jsem pochopila, že musím vždycky, prostě jsme tam střídali v těch výškových táborech, tak všichni museli dostat šanci přede mnou, jo, takže jinak by to bylo zlé, že, no, takže tento model byl, myslím, úplně opuštěn. No. Nicméně to, jako to bylo taky úspěšná záležitost, no, ne, tak ten 80. byla to hlavně strašně jako otázka získání zkušeností, protože jsme si to fakt zorganizovali sami, navíc jako první československá výprava jsme nejeli tím maringotkovým syndromem, že všichni jezdili těma lijaskama nebo že jo, do Nepálu. No a my jsme zcela převratně vlastně připravovali letecké kargo do Bombeje a tam jsme to jenom, aby to bylo nejlevnější, že to všechno bylo vykombinované, protože náš rozpočet bylo, myslím, $11,000, to znamená úplně nic. No a z té Bombeje vlakem do Varanasi, jo, a z Varanasi zase tam není železnice, tak do Nepálu se dá zase jenom přeletět, takže zase krátký let, že. A takhle to bylo vymyšlené, aby to bylo co nejlevnější. No, tak ono to bohužel zahaprovalo, protože to kargo se zadrhlo někde v Iráku. A tenkrát nebyly žádné fax už nějak byl. No, ani fax nebyl. Dálnopis. No, takže dálnopisem jsme vůbec zjišťovali, kde to uvázlo. A bylo to teda v Bagdádu někde složeno v nějakém skladu a za pomoci obchodního oddělení našeho v Bombeji se nám to podařilo. Teda jinak jsme mohli jít rovno domů. Že? To zní dneska úplně jako sci-fi, když no fakt párkrát klikneme, letíme, no, pohoda, že jo, no, zbalíme věci. Nám no trvalo týden, než nám to poslali do té Bombeje. Takže tam jste se takhle po všech peripetích dostali a přímo na kopci to pak probíhalo jak? No, na tom kopci to probíhalo celkem, jako si myslím, velmi jako zdařilé a ale nechci předjímat, že jo, vždycky je lehké říkat, že bychom to byli vylezli, ale nikdo tam neměl nějakou horskou nemoc a akorát zahaprovalo počasí. No. Ale byli jste skoro nahoře tenkrát, ne? No byli jsme, v podstatě jsme, že jo, tam byli v oblasti toho severního sedla, no a na černo, bez povolení, tam několik členů naší výpravy, včetně 2 holek, vylezlo na severní vrchol Manaslu, což je dost velký úspěch. No jasně, to je velký. To, jako, že to bylo strašně málokrát vylezené. No, to byla moje druhá důdka, jo, a distance, já nevím, na 2 roky nebo co, že jsem zase porušila expediční pravidla. Takže já jsem vlastně vedla takovou knoflíkovou válku s tím horoleckým svazem. No, žádné pochopení jsem tam neměla. Sběratelka poznámek nebo důtek, ne, tak by se to... Sběratelka důtek. No dneska to jako s odstupem času to zní jako legrace, ale asi v tu dobu směla, no, jako dost, prožívala dost těžký chvilky. Trochu člověku mrzl úsměv na rtech. No. A zmiňovala s Vandu Rutkevič. To byla tvoje jako dlouhodobá kamarádka v tuhle dobu, nebo jak jste to spolu měli jako, ať už řekněme jako profesionální horoleskyně v tu dobu. Tak já jsem nebyla. Nebo ty nebyla teda jako, no, jo, já se ale... hrdě hlásím, že jsem... Nebyla. Ona byla v podstatě, ona byla. Jo. Ona byla, ona ale... k tomu byla dokopaná, jo, yes. Protože... No, protože vlastně obětovala potom všechno, včetně zaměstnání, takže její cíle teda jako byly vyšší než moje. A
Vlastně já jsem o ní samozřejmě věděla, že? Protože Polky měly trošku lepší situaci, protože sice taky to byl socialistický stát, ale Polsko si uchovalo velkou míru nezávislosti v těch lidských jako právech cestování a tak dále. To bylo mnohem mírnější ten režim. Bylo tam méně kolaborantů, že to záleží na tom. Tak ono hlavně už pak taky po 80. roce ten režim měli takové volnější. No, ale oni už jezdili, že jo, oni jezdili už v 70. letech, že oni jsou úplné průkopnice, protože Gašelbrum, ty Gašelbrumy v tom 75. to byla, já nevím, druhá ženská osmitisícovka, že? No, takže... že oni jako byli hodně dopředu. Ale k té Vandě teda, jestli můžu, no, jak, jak Vanda, jste spolu to měli jako kámošky? My jsme se znali, ne, nebyli jsme vyloženě kámošky, no a já jsem v ní viděla velký, že tak je to třeba dělat, že? No, takže jsem v podstatě napodobovala ten jediný možný, tenkrát možný model. Aha, já právě myslel, že jste spolu jako se vídali, že jste se konfrontovali ty svoje zkušenosti nějak, že jste se vzájemně ovlivňovali. No, my jsme se setkali, ale to já jsem v jejím životě nehrála žádnou velkou roli. Aha, já právě myslel, že jste jako to spolu pekli. Já jsem nějak potom napsala knížku, které ona je takovou červenou nítí. Takže tak jsem možná si to ohledu trošku vyložil, že jste měli k sobě blíž, než to bylo ve skutečnosti. Asi na základě toho. Tak věděli jsme o sobě. Jasně. No. Stoupáme, jak pokračujeme v čase, i nabíráme výškový metry, řekněme, takže zase distanc na nějakou dobu. Nicméně... No, další distanc, ale obrovské zkušenosti a to už jsem byla jasně odhodlaná. Jo? Navíc jsem tam potkala Věru Komárkovou v tom roce a to bylo rozhodující, protože ona chystala nějakou další výpravu a domluvili jsme se, že prostě já jsem navrhla Čo o Ju, protože k tomu jsem měla vzhledem k knížce Herberta Tichého velký vztah. A Herbert Ticho, velká osobnost. Velká osobnost a mě velice blízky svým pojetím. Uh-huh. No, to je, to se krásně čte. Idealistickým pojetím. A no, tak prostě jsme udělali potom, nakonec nás to dokopalo k dvoučlenné výpravě. Původně to mělo být jinak, přes americký alpský klub, ale taky tam všechno zkrachovalo nakonec. Já připomenu, Věra Komárková, sice ryze český jméno, nicméně ona byla v tou dobou občanka USA, emigrantka, že jo? No, ona odešla po 68. Ona se formálně, no neformálně, provdala se za Mexičana, kterého potkala u té jejich památné cesty, jak šlápoty šli do Mexika v 68. a tleskali tam Čáslavské. Aha, no tak a tenkrát, že nás obsadili Rusy a tam všichni projevovali sympatie. A v rámci těch sympatií všem těm čtyřem šlápotám nabídli manžele. Takže, jo, takže Věra se jako za toho Mexičana vdala, ale nikdy se tam neodstěhovala. A po 68. teda potom, jak začala tady ta normalizace a to, tak v podstatě toho využila, že se dostala do Ameriky. A v 84. jste měli dvoučlenou legendární expedici na Čo o Ju, kde prakticky tobě se jako první československý občance podařilo ženský dosáhnout 8000 hranice. No, ano. No. A zároveň, to i bylo první jako československý výstup na Čo o Ju. No, i na 8000, jako protože všechny ostatní výpravy už byly opakováním. Jo, takhle, jo, no, jako takže prváč, jo, takhle, no, jo, protože takže předtím už Češi byli, že jo, jako chlapi. Samozřejmě Češi, byli, Češi, ale Slováci, ale nebyli to na žádné 8000 první. No. Mm-hmm. Jo, takhle. Takže to není podstatný, no. No ne, ale tak je to krásný prvenství tohle, který určitě jako... Tak někdo musí být první. A tam teda to šlo taky jako na drátkách, nebo byly no, nějaké potíže? No, tak nešlo to na drátkách, ale... Je o tom i kniha, jako tak, no, jestli můžeme ve zkratce... Já jsem napsala takové díku vzdání, jak hloupý Honza Štěstí došel, knížku Tyrkisová hora, nebo jak se to jmenuje, Čo o Ju, Tyrkisová hora. No, je to tak, no, už vyšla v opakovaně už, takže... No, tak... I v polštině? Bylo to nádherný, byl to... Ne, v polštině nevyšla, pardon. Ne, v polštině nevyšla. Byl to vlastně nejkrásnější zážitek horský mého života. No. Jo, vnímáš to tak, že vnímám i tohle to bylo, no, pro tebe jako... Protože to bylo v absolutně přátelském duchu, navíc miniaturním společenství, dvě ženské, dva šerpové, všechno, my jsme neměli sardára, my jsme neměli lékaře, neměli jsme vysílačky, neměli jsme
ani styčného důstojníka, všichni seděli v Namče bazaru, protože nás všichni odepsali. Jo, oni si mysleli, že tak ať si tam jdou, však oni uvidí a zase se vrátí a nikam nevylezou. Myslíš, že to skončilo teda, jinak. Že oni vás teda jako nevěřili vám? No vůbec nás nebrali vážně. To, jako, taky jsme byli vlastně do té doby nejmenší, taková výprava tam nikdy nebyla ženská. Tak to asi čubrněli všichni. No. Tomže i Čechoslováci v tom 84. bylo Daulagiri, no, bylo Ovocešár. No to byly ty velké, těžké výpravy. Tam pojeli tyhle velký, velký výpravy. Že? Organizované tím vojenským vlastně způsobem, že když ten vedoucí ovšem rozhoduje a posunuje ty figurky. No a my jsme byli vlastně ze zoufalství a z toho, že využít jakoukoliv možnost přizpůsobit se, no, tak jsme... prostě se stali tou nejmenší výpravou vlastně do té doby. A vy jste to šli jako úplně expedičním způsobem, teda expedičním, jako alpským tak stylem? Tak my jsme to šli tak, jak to šlo. Jo, prostě. Občas nahoru, občas dolů, ale... No tak samozřejmě, my jsme ani neměli dost stanu, takže jsme to museli neustále všechno nosit, přesouvat a... Takže s jedním stanem jste to celý šlo, nebo s dvěma? Nějak se třema stanama. Se třema, no, jo, takže občas jste si tam vraceli do něčeho. No, tam že jste nemuseli furt tak, to že... stavět a bourat. No něco jsme nechali, něco jsme přinášeli a tam je to totiž tak, že vlastně dlouho z politických důvodů Nepál nepovolil čo o nikomu. Jo? Takže my jsme byli asi sedmá vůbec výprava. Jo? A nám se to podařilo proto, že rok před náma dali povolení Messnerovi. Jo? Takže to se jakoby odvalil ten kámen, tak ho dali aj nám. Ale čo oju leží v takovém sporném, nevyjasněném pásmu. Už Tichý o tom psal v té své knižce. A ta hranice tam nebyla vyjasněna, tak Nepálci prostě radši tam nikoho nepustili, protože z těštínanů jako mají strach. No a... díky tomu teda jsme měli takové nízké pořadové číslo. No a, ale tam je to tak, že ten Nepál předepíše základní tábor někde, kde je to nesporně jeho území. Jo, a to je 30 kilometrů od začátku toho výstupu. Jo, takže my jsme vlastně museli překročit sedlo Nangpala. A takže jsme, já nevím, 3 nebo 4krát šli těch 30 kilometrů. A všechno jsme tam odnosili, což jako na tom bylo to nejtěžší. Jasně, to muselo teda být. Jinak teďka se tam chodí Stingri, to je na tibetské straně a ti lidi se dostanou během jednoho dne vlastně do základního tábora. Že tam doveze nákladák do Gajabragu a tam jdou prostě ten... Že teď se tak, jestli se nepletu, tak to platí za jakoby v úvozovkách nejjednodušší 8000. S tímhle si, ale vy jste to rozhodně... No tak ale pro nás to jednoduché nebylo, protože jsme museli překročit ten hřeben a vlastně všechno si tam sami odnosit, žádný nákladák, žádný... A tam jste byli taky bez kyslíku teda, že jo? No my jsme měli dvě láhve, které jsme si koupili, protože Věra na té Annapurně, že jo, to byla bohatá, velice dotovaná výprava, ty tam měli kyslík od 7000, no a Věra žila taky v zajetí toho bludu, že nad 7000 se tam nedá dýchat, jo? Že tam člověk spadne a už se nemůže hýbat, jo, takže pro jistotu, ale my jsme nemohli ten kyslík vést někde z Evropy, to se nedá, takže z nás nic lepšího nenapadlo, než si koupit dvě lahve od čerpu v Namče bazáru, oni to tam nosí z jižního sedla, jo, a teďka to je loterie, kolik je tam kyslík, jo, jo, jo. No a já jsem měla teda jako to štěstí nebo smůlu, že jsem toho tam měla na 10 minut, takže sice nemůžu říct, že se tam vylezla bez kyslíku, ale bylo to vlastně mnohem horší, než kdybych vůbec nebyla ten kyslík těch 10 minut měla. No, že se tam táhla s něčím těžkým. No ne těžkým, ale tam v těch 8000 jsme si jako nasadili kyslík. No já jsem šla asi 10 minut a naraz se mi začalo zatmívat před očima a nevěděla jsem, co se děje. No. Málem jsem samozřejmě spadla. No a pak mě došlo, tak jsem si strhla ten náhubek. No a teď, že jo, prostě kyslík nebyl a to je strašně těžký, jo, když tam si nasadíš kyslík, tak seš o 2000 metrů níž. Jasně. A potom seš v momentě o 2000 metrů zase uděláš ten skok nahoru. Já to nikdy neskoušel si v těch vejškách brát. No tak je to jako otřesný zážitek a v podstatě mě pomohlo jenom to, že jsem si uvědomila, že už se tam asi nikdy nedostanu. A že už nikdy žádné výjezdní doložky ani boj s tělovýchovným s horoleckým svazem
prostě nevybojuju a že je to můj konec. No a to bylo tak silná motivace, že jsem se z toho prostě jsem se z toho vyhrabala a byla jsem schopná prostě pokračovat. Jasný, že jsi mentálně jako schopila ale, na základě. No, ale to bylo, to skutečně nepřeju nikomu. No ale vrchol se poved a se stup taky v pořádku teda potom. No, takže. Jo, to se povedlo a bylo to skvělý. Čo Oju se tedy povedlo na Výtečnou a říkala jsi, že to pro tebe byl, řekněme, v té horolezecké kariéře v úvozovkách nebo v těch horolezeckých počinech asi to, co se dá považovat za vrchol. No je to tak, protože vlastně jsem byla ve věku, kdy jsem, stačí, když řeknu, že jsem byla nejstarší žena, toho věku, která dosáhla 8000, že jo. Ale ještě v pořád v plný síle, protože 4 roky, to znamená, řekněme, 2 roky před 50, protože že jo, každý si to dokáže dopočítat, se ti povedla druhá 8000. A taky s ženskou kolegyní. No, to jsem si chtěla jakoby potvrdit, protože já nemám takové sebevědomí, že skoro jsem tomu nevěřila, tak jsem si to chtěla zopakovat. No a za velmi pohnutých okolností jsem se teprve za 4 roky, vlastně 4 další roky mě utekly. Jo, když jsem to jsi nebyla nikde venku? No tak byla jsem venku, ale neměla jsem šanci. Já jsem chtěla, my jsme s Věrou chtěli vylézt Everest v té době. No. Jenom, že ona si potom pořídila 2 děti a tím to skončilo. Jo. Takže, no a já jsem neměla žádnou možnost. No a vlastně ta první možnost byla v tom 88. s těma Slovákama na ten Gašebrum. No a tam jsem nebyla teda moc vítaná a nicméně už jsem měla svoje zkušenosti s horolezeckým svazem a se všema tady těmato lidma, tak jsem se jakoby zatvrdila vnitřně a bez souhlasu toho vedoucího, nebo teda nejdřív souhlas dál, potom ho odvolal, já to nebudu rozvádět, tak jsme s mojí kamarádkou z Košic, Livií Klembárovou, vylezli na tu G2. A to lezecky jako taky to probíhalo v pohodě, nebo byly tam nějaký zádrhele? Ne, nebyly tam zádrhele a zádrhele byly akorát s tím vedením, takže vlastně člověk zase musel projevit takovou tu odolnost psychickou. A, že jo, ono vlastně ještě nebylo jasné, že skončí vlastně éra toho socialismu, takže my jsme tam vlastně lezli s tím vědomím, že nás vyhodí ze svazu, z práce, tak jak nám vyhrožovali. To naštěstí se nestalo, protože přišla samotová revoluce. No. A to bylo teda ještě za Galfiho tohle? To bylo za Galfiho. Takže ty se zase s Ivanem Galfim nějak moc jako nebratřila. On to bylo dost tvrdě, ne? Jako no tak on když si, já už nevím kdy, prohlásil, že nikdy žádnou ženskou do výpravy nevíme. No tak tím pádem to bylo jasný, že tady cesta nevede. No a pokud člověk nechtěl čekat, jak mu všechny životní šance zmizí, no tak proto já jsem dělala takové ty kotrmelce, že? A takové ty, to byly šílené akce, jo? Ale šílená doba vyžaduje samozřejmě šílené akce. Jo? A tak když to zpětně takhle vyhodnotíš, tak jako... Já to vyhodnocuju velmi pro sebe kladně, protože já jsem ráda, že jsem se tomu nepodala. No. A zopakovala bys to mohla, jako já vím, že to jsou takové hloupé otázky, ale kdybys to mohla vrátit, udělala bys to znovu a zopakovala bys to. Udělala bych to znovu, no, protože kdybych mohla, tak lezu dál, ale bohužel věk pracuje proti člověku a všechno jednou končí. Takže, ale hory jsou pro mě stále to nejkrásnější, co jsem v životě jako viděla. No. To je krásně, to už skoro zní jako závěr, ale ještě tady máme 90. léta a současnost. No, přišla svoboda, bohužel jako ten věk pracuje, jak říkám, proti člověku. Já jsem se dvakrát pokusila o ten Everest, že tenkrát ještě Everest nebylo prosté slovo. Jo. Dneska za těch okolností, co tam člověk vědí, tak vidí, tak bych tam asi nechtěla nic pohledávat. Ale tenkrát to fakt bylo jinak. Jo. Ale Everest, ten ti překazil počasí na začátku 90. let, dvakrát už jim 91, 92. No, nejdřív já jsem tam byla s Rakušákama, s Markusem Šmukem, to byla taková polokomerční výprava a tam zahynul jeden z těch účastníků. No, smrťák, jo, a on, ten Markus, nebyl z těch, který by byli pokračovali. Dnes už to taky je všechno jinak, když se někdo zabije, tak všichni lezou dál a překračují ho, že? Ale tehdy to ještě... Ta etika ještě fungovala jinak. Jenom fungovala, no. Tak dnes je otázka, jak vlastně funguje, že je to velký otazník. Takže
No prostě se mi to nepovedlo, ale tak ale to v životě bývá. Byla jsem v obou případech hodně vysoko, viděla jsem ten Everest, zažila jsem atmosféru, tak jsem ráda, jsem vděčná i za to. Ještě jsme přeskočili, v 90. roce byla ještě paběda, že jo? Jo, to jsme jeli na Tianšan, no tam jsme vyšli na ten nižší vrchol, to má taky dva vrchol a tam je nějaký šílený spojovací dlouhý hřeben. To se taky tenkrát nepodařilo. No. No, ono to je docela těžký, náročný, to je dlouhý. Že? To je dlouhý, no. Dlouhá záležitost. Je to dlouhá záležitost. Technicky to není nějak není, jako no, úplně děsivý, ale to ne, a to počasí to taky tam úplně. To spíš ten výstup na ten jižní vrchol je takový strmější, ale jako ten spojovací hřeben, tam je to nebezpečí v té délce a v té změně počasí. Že? To je vlastně nejsevernější pohoří s těma to 7000, takže... Dobrá, a ještě proběhly pokusy o další 8000 v půlce 90. let. No, to už to bylo s tím, to v Poldou Sulovským jsme zorganizovali Nanga Parbat a to jaksi nevyšlo. To bylo tak nějak 95. 6. nebo kde to už jsme? Bylo, ano, to byla moje poslední. Vlastně, ještě jsme mi vlastně v 94. jsme měli takovou místní výpravu na Broad Peak. Tam ještě to mohlo vyjít, jenom, že tam se zabili dva kluci. Z nichž jednoho jsem transportovala, teda vyloženě já jsem zařídila přepravu do Vlasti. To je jediný český horolezec, který zahynul a vrátil se do české země. Ale já jsem si neuvědomila, jako co dělám, to jako taky bych nikomu nepřála, aby to tam opakovala. Takže i takováhle jako přímá konfrontace se smrtí kamaráda a následný. No a nejenom to, ale ten transport. Jasně, jo, to no. Potom, že jo, to bylo, úřady, jenom ono v tu dobu to taky ještě. To jako byla strašně složitá záležitost a vlastně on tam ležel, byl uložen v místní nemocnici, kde nefungovala mrazící souprava. Jo, a čas letěl a bylo třeba zařídit vývozní povolení. S tím je spojeno strašné papírování. Já se nedivím, že to lidi nedělají, jo? Že to málo kdo. Takže, myslím, že jsem jediná, kdo takového něco jako... Takže divočina, tak to je ta příhoda, nebo příhoda, se to tak dá nazvat, aby to nevyznělo cynicky, vypovídá o tom, že máš jako velký sociální cítění a empatii, protože v roce 2005, respektive 2006, se spustila jako natvrdo do té humanitární pomoci těm pakistánským dětem. Především dětem, i dospělým samozřejmě. No, matkám a dětem, dalo by se říct. Matkám a dětem. No, co byla ta hlavní motivace pro to? Protože já jenom to ve zkratce, potom od té půlky 90. let, tam nějakých, řekněme, jednu dekádu, to desetiletí hodně trekovala mezi, pod těma kopcema už. Mě to hrozně zajímalo po etnografické a náboženské stránce, protože Himalaje je jako celý fenomén. Jako obecně kulturní fenomén, jasně, to je jako, nekonečná studnice zajímavých věcí. To je nekonečná studnice, takže to stojí za to. A mě to zajímalo a navštívila jsem jako plno oblastí a vůbec toho nelituju. No, ale já jsem vlastně kdysi chtěla studovat medicínu, jenomže taky jsem neměla ten správný původ. A i když jsem tam absolvovala jeden semestr na černo, tak to mi toho by pomohlo. Takže nakonec jsem byla ráda, že mě nechali studovat matematiku, ale matematika mě na druhé straně bavila. Jo? To nemůže studovat člověk, kterého to nebaví. Jo? A nějak jsem tu medicínu vytěsnila, ale ona se ke mně, jak když něco vyhodíš dveřma, tak se to vrátí oknem. Vrátilo se to teda v tom roce 2005 v podobě tady toho projektu. A tam pravidelně teda jezdíš teď těch 17 roků a... 17 let se tam starám o tu nemocnici. O tom to už bylo hodně v médiích dohledatelný, možná to si určitě najdete, když si dáte do Google Dina Štěrbová a v nemocnice Pákistán, takže... Czech Hospital ve vesnici Arandu. Je to asi 100 km vzdušnou čarou od K2 pro ty lidi, co nevědí, kde to je. Má to i vlastní stránky, určitě by to bylo zajímavé povídání, ale prostě už se tam časově do toho nevejdem. To je současně můj život, že já vlastně ten horolezecký život je můj minulý život. Že? Tak možná, kdybys nám teda řekla nějaký shrnutí za celý tvý působení v horách, když to začalo těma Tatrama, pomalu už je to skoro 70 let, už je to velká, až vlastně po současnost nějaký oblouk, nějaké teda to přemostění, co bylo dřív a jak to vidíš dneska, nějaký takovou
Tak dneska spatřuji. Já jsem strašně ráda, že vlastně mě to, že to horolezectví mě umožnilo tu humanitární činnost, protože to by nebylo, že to vzniklo z toho horolezectví. Takovým jako prvním příkladem této činnosti je Hillary, že, který vylezl Everest, postavil nemocnici, postavil 10 škol. Díky tomu jsou šerpové tam, kde jsou nejbohatší vrstvou v Nepálu. Že. Má to kladné i záporné jako důsledky. No a vlastně od té doby to několik lidí jakoby trochu opakovalo, že podobný projekt je pod Kanchenjengou. A je to vždy příběh horolezce, který vlastně se seznámil s těma místníma, pochopil jejich těžký život, to, jak tam žijou na hraně vlastně existence, jak jsou to stateční lidi, jak jsou nedocenění. A prostě se člověk snaží těmto lidem nějak vrátit to, co od nich dostal. No a to je v tomto případě, že mně se to poštěstilo, že zrovna, no je to takové blbě, že to takhle říkám, ale že bylo zemětřesení a díky tomu se odvinul takový řetěz vlastně událostí, který vyústil v to, že dnes z Vítěho Dokoupilo už 17 let provozujeme nemocnici Varandu. Czech Hospital. Je to velmi, velmi oceňovaná nemocnice. Všichni tam o nás ví a myslím, že neděláme špatné jméno České republice. Takže jestli se to dá tak shrnout, tak jestliže v minulosti byl pro tebe nějaký, nechci říct na středobod, ale prostě důležitým klíčovou tvojí činností to individuální horolezectví, nebo jako skupinový, samozřejmě realizovaný ve skupině žen, pokud možno, tak v současnosti je to teda možnost zpětně vracet to, no, co jsi tam nabila, ty zážitky a tohle všechno prostřednictvím provozování nemocnice. Ano. No a vlastně je to to, co teď mému životu dává jakýsi smysl ještě. To je potřeba. Život vždycky by měl mít nějaký smysl v jakýkoliv situaci, v jakýmkoliv režimu, řekněme, nebo prostě době a ovzduší klimatu společenským, celosvětovým. Je to tak. Já moc děkuju. Já bych rád pokračoval ještě, ale jsme horolezecký podcast, ale třeba zase někde to. Moc díky. Ahoj. Já taky děkuju.